přeju dobré dopoledne. pouzbutím se trošku dobrého, trošku dobrého čaje ze svého litinového kelímku. Teď je divné říkat kelímek, ale kalíšek. A Olong mě právě nakopl k tomu, abych s vámi mohl strávit chviličku na našem knižním koutku. Dneska jsem vytáhnul knížku, zase je to trošku historická knížka, ale myslím si, že stále k Křesťanství a ezoterika, vydáno karmelitánským nakladatelstvím. A tuto knihu. A napsal Maria wild Vidl. Uh, a je to s pod, podtitulem Nové duchovní proudy jako výzva církvím. A moc, hezký před, a moc hezkou předmluvu nebo komentář na obálce k tomu napsal uh, autor Cullener, velmi šikovná postava. Již několik let se schodně mluví o New Age, psychokult a a okultní vlně. Někteří to vidí hnutí, jehož základní cíle jsou křesťanské a církve by se k němu měly připojit. Mnozí v něm vidí proticírkevní sektářský fenomén. Je, o kterém se v knize mluví, se objevuje v době společenských krizí a převratu. Potlačené náboženství se opět stává společenským tématem. Tradiční církve nemají z nové religiozity užitek naopak. Jsou stejně jako jiné společenské instituce v krizi. Autorka ve své práci komplexně analyzovala fenomén nových náboženských kulturních forem a proudů a popsala a objasnila je jako náboženské touhy a natřetla linie pro další myšlení církve. Takže. Předně nejde o jakoukoliv propagaci křesťan, teda ezoteriky, ale jde o to zamyslet se nad tím, proč ta ezoterika nám tolik prosakuje do našeho světa. V úvodu si autorka dovoluje pár takových poznámek. První je, konec náboženství nenastal. Máme se dobře, velmi dobře a každodenní luxus se stal samozřejmostí. Blahobyt jako cíl života ztratil jako vize na přitažlivosti. Pracujeme stále více, ale víme stále méně proč. S jím dětem můžeme poskytnout všechno a oni se nám odvětší unuděným egoismem a pocity bezperspektivnosti, nedostatkem ideálů, nebo radikálně levicovým či pravicovým heslem. Jako západní společnost jsme dosáhli mnohého, ale ztratili jsme přitom smysl svého snažení. Druhý bod, je to samozřejmě delší, nové náboženské kulturní formy a proudy. Přitom není jasné, o čem se mluví. Vlna ezoteriky, nového náboženského vědomí, okultismu, satanismu, psychokultury, alternativních náboženských nutí, proměna hodnot, střídání paradigmat, ekologická náboženskost. Tento fenomén má mnoho jmen a tváří. Přesnější definici se však brání. Téměř neproskoumáno je také, nakolik jsou tyto myšlenky rozšířeny, zda po případě nakolik zasahují do církví nebo jsou namířeny proti nim. Nejužívanější a momentální pojem New Age v uším slova smyslu se jim vyjadřuje přesvědčení, že v přítomnosti prožíváme přechod z epochy ryb do epochy vodnáře, která nám přinese celosvětový rajský mír. Tento Astrologický výklad doby, poprvé doložen v teozofických spisech konce 19. století, dosáhl rozkvětu v americké kultuře hippí z 60. let. Velmi vlastně svůdné. Další různá hodnocení. Mluvili se o hnutí New Age nebo ezoterické vlně, pak se tím většinou míjí ony složky nových proudů které světonázorově nepocházejí z křesťanského myšlení. V někom to zbuzuje strach, v jiném zjedavost nebo dokonce naději. Postoj k tomuto jevu je ambivalentní. Stejně rozporná je i církevně teologická diskuze v širokém spektru od sloganu Duch nového věku je duch boží, je slogan Peklo se zaktyzivizovalo jako dosud nikdy a tak dál hnutí hledajících. Další bod, náboženské touhy, kvalita života z křesťanského proroctví a tak dále. Napsáno ve Vídni v 94. 1994. Celý ten ezoterický prostor a New Age nám jednoznačně svědčí a stojí proto za přečtení tato kniha, tak nás větší totiž o hladu po duchovním rozměru člověka. Nějakým způsobem jsme divným, divně vymítili totiž tuto skutečnost duchovního rozměru člověka ze společností, teda západní především, a i svoje morální a hodnoty a důstojnost, jsme odřízli od podstaty. Od skutečnosti, která přesahuje člověka. A jestliže se nám podařilo tohle takto odříznout, tak jsme se dostali do situace, že vlastně nevíme, kudy kam a přichází mnoho nabítek. A dá to teď trošku přežinu Sebe jednodušší, sebe nabídka, která je potom řešením situace člověka, který je takto zmaten, je, řeknu, snadným háčkem pro ty, kterým dojde, že něco hledají a že to stále nenacházejí. A proto <těk> některé, někteří lidé v církvích to vnímají jako velikánské nebezpečí. A z části je to pravda, ale možná, že mnohem pozitivnější by bylo vzít tenhle, tu skutečnost jako výzvu k tomu, abychom se navrátili k té skutečnosti žité víry a ne jenom uh, Jakési povědomí slušného člověka ve společnosti, kterému se vlastně daří dobře, ale ztrácí smysl a obsah. Proto možná dnešní zmatek člověka, jak v identitě, identifikaci a tolik různých podivných, řeknu, potom i sekt vykvetých na ezoterice, skrytých naukách, magii, až potažmo řeknu, i satanismu jako takového. To je skutečnost, který, která potom tohle ústí v tom, řeknu, vykrystalizovaném postoji, kdy člověk se stává naprosto nesvobodný a je, řeknu, vláčen po cestách, které nevedou životu. Takže křesťanství a ezoterika, hodně zajímavá kniz, kniha od Autorky Maria Vidl. A pro ty z vás, kdo trošku chtějí porozumět a zároveň rozumí tomu, že ezoterika a křesťanství není služit, slu, slučitelné, tak je možná tato kniha opravdu k přečtení dobrá. Jenom pro orientaci mysli a srdce. A zkusme nesklouznout do, toho strachové, do té strachové pasti, které bychom se báli se o těchto věcech bavit. Ale buďme korektní. Takže trošku studia může být na místě.